ميلت ورا. Sýrie. Šachy na hranicích. Požádali jsme syrskou vládu, aby přestala podporovat terorismus. Sýrie dovoluje teroristům používat celé svoje území a část Libanonu, aby zmařila všechny vyhlídky na mír. Podpora terorismu. Po 11. září 2001 to je jedno z nejhorších obvinění. Otázkou je, jestli jsou americké výhrady vůči Sýrii oprávněné. O to víc, když je sdílí řada politiků, kteří jsou u moci. Všichni jsou ohroženi. Oni vyberou okamžik, místo, datum, kdy nás nechají zmizet. Oni mají tu strašnou schopnost vás zničit. Syrský režim není žádná demokracie, je to opravdová diktatura. Nemůže to dlouho trvat. Současný režim nevydrží. Vypadá to, že se syrský režim snaží proti sobě všechny poštvat. Je osamocený, ale přesto je hrozbou. Figuruje na listině otevřených nepřátel Západu vedle Iránu, Kuby a Severní Koreje. Země byla na konci první světové války rozdělena mezi koloniální mocnosti, Francii a Británii. Nejsou zde sice naleziště ropy ani plynu, ale jejím triumfem je strategická poloha. Syřané mají pocit, že jsou obléhanou zemí, že je ze všech stran svírají země nebo národy, které je buď to nemají rády, nebo jsou to jejich nepřátelé. To si musíme uvědomit, pokud je chceme pochopit. Se Sýrií hraničí především Turecko, americký spojenec, Irák, okupovaný americkými vojsky, Libanon, odkud byl Damašek vyhnán, Izrael, který už více než 40 let okupuje část syrského území, a Jordánsko, které s Izraelem podepsalo separátní mír. Sýrie je obětí, ale zároveň i hrozbou. Ohrožuje Libanon, to je jasné, ale je i hrozbou pro americké zájmy v Iráku, a to je také jasné. Sýrie je současně i obětí. Obětí nejen zahraničních mocností. Ze Syřanů dělá oběť i samotný režim. Syrský lid, to je 19 milionů obyvatel. Většinu tvoří sunitští muslimové, ale vládne jim menšina. Alauité, tedy jedna z větví šiitů. Povoleno je jenom jedno politické hnutí, které je součástí Básu, jediné sekulární národní arabské strany, která byla během studené války spojencem Sovětského svazu. Rodinu Asadů je zakázáno kritizovat. Nejprve byl u moci otec, po něm jeho syn, celkem už 40 let. Dnes však vládnou populaci sužované ekonomickou krizí. Političtí oponenti jsou buď mrtví v exilu nebo ve vězení a tajná služba, která je všudy přítomná, dohlíží na to, aby k ničemu nedošlo. Syrský lid žije v totalitním režimu už od roku 1963, tedy více než 45 let. Já sám jsem byl součástí tohoto režimu. Byl jsem dokonce jedním z jeho vůdců. Vypovídám tady kvůli historii. K čemu vedla tato hořká zkušenost, založená na koncentraci moci v rukou jediného člověka,
na potlačení svobod a potírání úlohy lidu. Za prvé ke korupci a dále pak k zákazu svobody slova. Je zakázáno kritizovat nejen hlavu státu, ale i toho nejmenšího úředníčka zodpovědného za nějakou chybu, protože vám hrozí, že budete okamžitě obviněni z protistátního spiknutí. Už v nic nedoufáme. Nevěříme prezidentovi, nesníme o budoucnosti. Všechny naše sny se změnily v noční můru, ve které se stále vracíme do minulosti. Návrat do minulosti je velmi nebezpečný, protože nás izoluje od ostatních národů a nedovoluje nám posunout se dopředu. Stínem minulosti je zejména vznik státu Izrael v roce 1948. Necelé dva roky po vzniku Sýrie. Sionistický projekt, který vyústil ve vznik Izraele, představoval pro Damašek velkou zátěž, protože to byla především Sýrie, kdo přijal palestinské uprchlíky po první izraelsko-arabské válce. A Sýrie nepochybně posuzovala své vztahy s okolními zeměmi a světem v souvislosti s tímto konfliktem. Minulost, to jsou rovněž tři prohrané války se židovským státem. V roce 1948 byl založen Izrael. V roce 1967 během šestidenní války Sýrie ztratila Golanské výšiny. V roce 1973 se Arabové pokusili získat ztracená území zpět. Během každé války vůdcové národa slibovali velká vítězství. Vzpomínám si ještě na tu krásnou dobu během války. Neměli jsme strach, naopak. S nadšením jsme se postavili smrti čelem. Bylo to úžasné. Dostali jsme se až ke Galilejskému jezeru. Dokonce se nám podařilo zabrat část Golan. Nepřítel, to není nic. Jen malý šváb před mocnou syrskou armádou. Sledovali jsme každou bitvu. Neustále jsme chtěli znát vojenskou situaci, jestli vyhráváme. Byli jsme opravdu nadšení. Všichni tak schadu jednoho. Izrael byl nepřítel, agresor, kterého bylo třeba zneškodnit. Byli jsme přesvědčeni, že vyhrajeme. V té době jsme spoustu věcí nevěděli. Netušili jsme, že Izrael je tak silný a že je podporován Spojenými státy. To nás zaskočilo. Tři války, tři porážky, tři ponížení. Město Kenejtra symbolizuje všechny prohry. Nachází se v demilitarizovaném pásmu Golanských výšin, které odděluje Sýrii od Izraele. Vstup do něho je zakázán. Syrská vláda se rozhodla, že město, které je už 40 let v troskách, nebude rekonstruovat dříve, než Izrael vrátí okupované syrské vesnice v Golanských výšinách, které jsou vzdáleny jen několik metrů. Bylo mi 11 let, když jsem si uvědomil, že žiji v okupované vesnici. To víte, dětem se to pořád opakovalo. Říkali, víš, tohle není tvoje země, žijeme v okupované vesnici, tvoje vlast je jinde, tvoje vlast je tamhle. Izraelskou hranici dělí od syrské 50 metrů. Mezi nimi hlídkují vojáci Spojených národů. Když jsem přešel hranice a viděl syrské vojáky, syrskou vlajku, kterou jsem v okupovaných vesnicích nemohl mávat, nevěřil jsem svým očím, opravdu mě to dojalo. Byl jsem nadšený. Golanské výšiny dělí od Damašku 60 kilometrů. Hodina cesty. Takže skoro nic. A přesto dnes většina Syřanů o těchto ztracených územích nic neví. Nemohou se tam vydat.
A ti, kteří se rozhodli opustit vesnice okupované Izraelci jako Chaled, se už nemohou vrátit domů. Je to exil na celý život. Nejhorší bylo, když mi zemřel otec. Nedokážu ani popsat, co jsem cítil. V tom okamžiku jsem byl schopen vrátit se na Golany, vytrhat vlastníma rukama ostnaté dráty, abych mohl vidět svého otce naposledy. Něco ve mně navždy umřelo. V tu chvíli jsem pochopil realitu okupace, jak je nesmyslná, jakou bolest způsobila. Tady vidíme okupované Golany. Před izraelsko-arabskými válkami zde žilo 160 tisíc Syřanů, zbylo jen 20 tisíc. Odmítli státní příslušnost nabízenou židovským státem. Mezi nimi i Chaledova maminka. Naposledy jsem viděla svého syna před 7 lety. Občas ho vidím v televizi, protože hraje v seriálech. Dívám se na něj, ale nemohu se ho dotknout. A tak se rozpláču. Byla jsem na izraelském úřadě a žádala o cestovní povolení, abych ho mohla navštívit, ale bylo zamítnuto. Potřebujeme mír, abychom mohli jet do Sýrie a zase se vrátit. Naše drahé děti žijí na druhé straně. Je opravdu na čase najít nějaké řešení. Určitě to nebude zítra. Izraelci v okupovaných Golanech, pár kilometrů od Chaledovy vesnice, se rozhodně nechystají balit kufry. V roce 1981 židovský stát i přes protesty Spojených národů oznámil připojení Golanských výšin, kde nadále žilo 20 tisíc Izraelců. Golany jsou součástí Izraele, stejně jako Haifa, Jeruzalém nebo Tel Aviv. Nemůžete je oddělit od ostatních částí Izraele. Už 40 let se situace na Golanských výšinách nemění. Není tam opravdová válka ani skutečný mír. K poslednímu pokusu vyjednávat došlo v Madridu v roce 1991 a od té doby nic. Bashar al-Assad řekl veřejně v arabštině, takže to slyšel jeho lid a celý arabský svět. Jsem připraven jednat s Izraelem bez předběžných podmínek. Ale Izraelci samozřejmě řekli ne, protože jednat je v Izraeli sprosté slovo. Znamená totiž, že někomu musíte něco vrátit. A jelikož oni nic vracet nechtějí... Tato okupace dovoluje režimu, aby sjednotil lid v boji proti nepříteli, který je zodpovědný za všechno zlo. Proti Izraeli. Syrský režim dnes díky Izraeli není ve špatné situaci. Okupuje malý kousek Golan, takže syrští představitelé mohou prohlašovat, jak je to skandální a politický postoj je proto zcela jednoduchý. Mír nebude možný, dokud nedojde k navrácení Golan a hranic z doby před 4. červnem 1967. Odkládání vyrovnání Izraelcům nezajistí lepší vyjednávací podmínky a nepomůže jim k tomu, abychom ustoupili třeba jen opíť ve svých územních nárocích či právech. To, co se jim nepodařilo získat jako ústupek ze strany Sýrie v minulosti, nezískají ani v budoucnosti. A jestliže sázejí na to, že čas plyne, že se zapomene, tak se pletou. Narodili se mezi tím nové generace, které jsou ještě víc připoutány ke své zemi a připraveny bojovat za ní. Sýrie ztratila na západě Golany, na severu držela v roce 1939 smutek za provincii Iskenderun, připojenou k Turecku. Ale dnes se Damašek na více frontách být nemůže. Pokud chce Sýrie držet krok, musí vztahy se svým mocným tureckým sousedem urovnat. Takže je lepší nemluvit o Iskenderunu a mlčet i o rozdělení od Eufratu a Tigridu. Obě řeky pramení na tureckém území a pokračují do Sýrie a Iráku. Ankara, aby získala kontrolu nad toky, se pustila do stavby soustavy přehrad, které budou sloužit k zavlažování jihovýchodní oblasti země a k výrobě energie. Jedná se o ohromný projekt, který nebere v úvahu potřebu vody svých dvou sousedů ani zemědělství, které bude tímto závislé na dobré vůli Ankary.
Ambiciózní projekt má na práva zemí sousedících s Tureckem negativní vliv. Turecko na svou obranu jednu dobu tvrdilo, že jeho vodstvo je turecké, nikoli mezinárodní, a že tedy Turecko může pustit vodu především podle svých vlastních potřeb. Jenže na to právě existují mezinárodní pravidla. V dnešní době se z vody stala důležitější komodita než ropa. A problém mezi Sýrií a Tureckem není vyřešen. Situace mezi oběma zeměmi se může vyostřit ze dne na den. Válka o vodu nevznikne okamžitě. Pro Sýrii je teď stěžejní mít na severní hranici klid. Z tohoto důvodu bude muset dokonce Damašek rezignovat na svůj trumf, který proti Turecku používal několik desítek let, na Kurdy. V Sýrii, v oblastech hraničících s Tureckem, žije 6 milionů Kurdů. Jejich vesnice dlouhou dobu sloužily jako základny tureckých Kurdů ve válce proti Ankaře. Byl to Damašek, kdo tuto gerilu vedenou ve jménu založení samostatného kurdského státu podporoval, vyzbrojoval a cvičil. Dokud Sýrie podporovala Kurdy bojující o nezávislost, Turecko vědělo, že se jí nemůže zbavit. Turecká armáda byla v případě, že by Sýrie nepřestala podporovat separatistické Kurdy a nepřestala jim sloužit jako záložní základna, připravena vpadnout vlastně kdykoli na syrské území. Vůdce Kurdů Abdallah Öcalan, opuštěný samotným Damaškem, odkud byla gerila více než 20 let řízena, zaplatil za normalizaci vztahů mezi dvěma bývalými protivníky vysokou cenu. Poté, co byl vyhoštěn ze Sýrie, byl zadržen tureckými úřady a odsouzen k doživotnímu vězení. Ale na tom nezáleží, protože na turecko-syrských hranicích je všechno v pořádku. Obrněný turecký přízrak se vzdálil a dopřál tím Sýrii trochu vzduchu k nadechnutí. Mezi Sýrií a Tureckem dokonce existuje zóna volného obchodu. Turecko do Sýrie hodně vyváží, mnohem více než Sýrie do Turecka. Ankara své hospodářství liberalizovala už dávno. Mají docela významný průmysl a jejich produkty jsou exportovány do Sýrie. Pro Sýrii je to také velmi důležité, protože Turecko je na dobré cestě k tomu, aby se jednou stalo součástí Evropské unie. A v té chvíli bude Sýrie sousedit s Evropou. Couvla před Tureckem na severu, aby mohla lépe vykořisťovat Libanon na východě. Na mapě světa je to jen flíček. Bez pochyby jde o nejsnadnější kořist na Blízkém východě. Když se trochu vrátíme v historii, Sýrie nikdy neakceptovala existenci nezávislého Libanonu. Když byly v roce 1920 stanoveny současné hranice Libanonu jako mandátního území, Sýrie to nikdy neuznala. V podstatě neexistujeme, jsme jen syrskou kolonií. Sýrie se vždy cítila jako poručník země cedrů. Už v roce 1976, kdy libanonská vláda uprostřed občanské války požádala Sýrii, aby zakročila. Damašek se choval jako pyromanský hasič. Bojoval postupně proti muslimům, křesťanům, palestincům. Místo, aby situaci ulehčil, přispíval k rozněcování libanonské války. Ale vedení Sýrie všechno popírá. Příběh o syrské nadvládě v Libanonu je naprosto nepravdivý, protože Sýrie byla v Libanonu, aby Libanoncům pomohla urovnat problémy související s občanskou válkou. Libanon je bohužel z pohledu syrské národní bezpečnosti velkou slabinou.
Libanon se nachází opravdu ve středu Sýrie. Stačí se podívat na mapu, abyste pochopili, že hranice jsou pouhých 40 kilometrů od hlavního města a že pro Syřany je tedy nepřípustné, aby na jejich druhé straně byla nepřátelská vláda. Jestliže Sýrie není na libanonské straně chráněna samotnými Libanonci, má Izrael automaticky volnou cestu. Izrael, ten zapřísáhlý nepřítel, se kterým Libanon rovněž hraničí. Sýrie má dobré alibi. Tragédie Libanonu, zaklíněného mezi dva sousedy, kteří svoje účty řeší prostřednictvím libanonských milicí, protože se chtějí vyhnout přímému konfliktu, je úplná. Boj Sýrie a Izraele byl v podstatě jenom předstíranou válkou. Byla to jakási léčka. De facto, když se na to podíváme trochu podrobněji, mezi Izraelem a Sýrií přece jen existovala jistá tichá dohoda. Izraelci neměli moc zájem okupovat sever Libanonu blízko syrských hranic a ani Syřané neměli zájem okupovat jih Libanonu a čelit izraelské armádě. Existoval jakýsi druh tiché dohody, modus vivendi. V libanonské občanské válce zahynulo kolem 200 tisíc lidí. Poté, co boje skončily, Syřané rozhodně s odchodem nespěchali. Přítomnost 30 tisíc syrských vojáků, kteří oficiálně přišli proto, aby Libanon osvobodili, vzbuzovala pocit okupace. Obyvatelé Libanonu mají právo žít si svůj život, pokud se nemíchají do politiky. Ti, kteří nerespektují příkazy nebo otevřeně vyhlašují, že syrská vojska by se měla stáhnout, záhadně mizí. Možná, že se ústup syrské armády trochu opozdil, ale opravdu byl v plánu. Toto malé zpoždění, způsobené syrským vedením, trvalo 15 let. 15 let, během kterých okupanti ovládli všechno ve městě. Syrská vojenská oligarchie zdanila všechny projekty, jejich tajná služba. To znamená, že postupně jim platili sportovní centrum, bejrůdské letiště, libanonská univerzita, bejrůdský přístav, všechny stavby, reality, všechno zdanili. Neprošlo žádné nařízení, nebyl schválen žádný zákon, nezačala žádná stavba. Bylo to trochu jako vláda mafie. Na stavbě byste měli okamžitě nějaký problém. Hned byste měli problém s úřední mašinérií. A Sýrie takto vybrala celé miliardy. Aby si syrský režim zajistil poslušnost Libanonců, vměšoval se do libanonské politiky a rozmíchával vzájemnou rivalitu. Ti, kteří se snažili odolat, jako Rafik Hariri, libanonský předseda vlády, vůbec nic nezmohli. Sýrie v Libanonu rozhodovala o životě i smrti. V Libanonu je zapotřebí velmi silná národní vláda, která musí být velmi blízká Arabů. Tím více během konfliktu, jež otřásá tímto regionem. Vláda, která bude velmi blízká Sýrii. Rafik Hariri byl nepochybně zavražděn, protože se odmítl sklonit před Bašárem el-Asadem. Měli jsme na velitelství schůzi strany. Ani ne měsíc před zavražděním Rafika Haririho. Prezident Bašár el-Asad potvrdil, že existoval komplot namířený proti Sýrii, podněcovaný Francií a Spojenými státy. Označil Haririho za jejich komplice. Hned jsem pochopil, že se ho rozhodl zbavit.
10 dní na to jsem jel do Bejrútu. Všechno jsem mu to vyprávěl. Říkal jsem mu, ty víš moc dobře, co znamená být obviněn z komplotu proti Sýrii. Rovná se to trestu smrti. Jedinou věc, kterou můžeš udělat, je zbalit kufry a odjet. To je naposledy, kdy Abdelhalim Khaddam, syrský viceprezident v nemilosti, potkal Rafika Haririho. Neposlechl moje rady a 10 dní na to byl zavražděn. Ze spáchání tohoto zločinu byla okamžitě obviněna Sýrie. To už bylo moc. Vražda Haririho byla samozřejmě rozhodujícím okamžikem. Západ důrazně požadoval osvobození libanonského území, to, aby Sýrie respektovala libanonskou suverenitu. Vraždou Rafika Haririho byl odstraněn nejen člověk, jenž byl symbolem obnovy Libanonu, ale také politik, umírněný sunita, přítel Saúdské Arábie, Spojených států a Francie. Ještě dnes se ptáme, jestli vrahové odhadli, jaký šok jejich čin vyvolá. Jakoby nikdo nerespektoval rozhodnutí celého mezinárodního společenství, aby byli nalezeni a potrestáni viníci a aby byla zaručena, pokud možno, co největší nezávislost, bezpečnost, demokracie a svoboda Libanonu. O to šlo především. Sýrie se stala, bohužel však bez důkazů, obviněným číslo jedna z této vraždy. Francie, hlavně pan Chirac, zaujala k Sýrii opravdu přísný a tvrdý postoj. A táhla sebou celou Evropskou unii. Poprvé se zdálo, že touha libanonského lidu po osvobození od syrské okupace bude mít odezvu dokonce až ze Spojených států, které se k celé situaci dlouhou dobu nevyjadřovaly. Budoucnost Libanonu patří vám a díky vaší odvaze bude ve vašich rukou. Lebanon's future will be in your hands. Americký lid je na vaší straně. Stojí za vámi miliony Evropanů. Cesta svobody je pro vás otevřena. Po 30 letech okupace Libanonu Sýrie balí kufry, aniž by žádala vyrovnání. Každý u sebe doma, na své straně hranice. Libanon věří, že zase bude moci volně dýchat. Ale oni neodešli. Jsou pořád tady. Oficiální jednotky odešly, ale jejich vraždící milice jsou tady pořád. A nás systematicky tyranizují hroznými tresty. Všichni ti, kteří odmítají syrskou moc, jsou zabiti. Je to hotový masakr. Novináři, politici, vojáci, všichni, kteří bojují za nezávislý Libanon, padli. A vrahové ještě nebyli potrestáni. Dnes je zatím asi Bashar al-Assad, ale v Libanonu hrají mocenské hry i jiní. Já nevím, kdo koho vraždí, ale já si myslím, že Syřané zabíjeli možná ne všechny, možná, že některé zabili i Izraelci, já fakt nevím. I kdyby všechny tyto lidi zabili Syřané, co by riskovali? Nic, neexistují žádné důkazy. Už 3 roky hledá mezinárodní spravedlnost důkazy. Tentokrát vyžaduje Západ předložení účtů a aby mohl soudit viníky, ustanovuje mezinárodní tribunál.
Přízrak mezinárodního tribunálu zneklidňuje Bašara el-Asada, nutí ho dělat nesprávná rozhodnutí. Tribunál konec konců není nástrojem, který by měl najít pravdu a skutečné viníky. Je to hlavně zbraň, která bude používána politicky, aby bylo možné Sýrii více či méně kontrolovat. Dřív nebo později se Asadové, ať už oni samotní nebo jejich hlavní nohsledové, ocitnou před mezinárodním soudem. A to je to, co je rozrušilo. Je to důvod, proč se čím dál více snaží Libanon destabilizovat, svrhnout vládu, svrhnout parlament, zabránit prezidentským volbám, ovládnout armádu, rozložit bezpečnostní síly, zkrátka a dobře zbídačit celou zemi. Všechno proti tribunálu. Chtěl bych objasnit pár faktů týkajících se našeho údajného vměšování do libanonských záležitostí. Chtěl bych, abyste věděli, že tato tvrzení nejsou vůbec pravdivá. Naopak, ve skutečnosti už rok děláme všechno proto, abychom zajistili, že nepodnikneme nic, co je v rozporu s libanonskými zájmy. Naše odpověď byla vždycky jasné ne. A opakuji to dnes znovu, řešení je v rukou samotných Libanonců. Syřanům se podařilo libanonský stát paralyzovat. Úplně ho ochromili. Dávají nám najevo, vy jste nás vyhnali z Libanonu, my vám nedovolíme mít vlastní stát. Připomíná to šachovou partii. I když se šachová partie odehrává v Libanonu, samotní hráči pocházejí hodně zdaleka. Teherán, hlavní město Íránské islámské republiky. Teherán, vedený Ahmadinejadem, se snaží posílit své místo na světové šachovnici. V Bašáru el-Asadovi a Hasanu Nasralláhovi, vůdci libanonského Hizbaláhu, našel ideální partnery. Jestliže Irán chce z geopolitického hlediska postavit most mezi Střední Asií, kde se nachází, a Středomořskou oblastí, musí procházet Sýrií. To je jasná věc. Damašek má možnost tuto cestu uzavřít, kdy se mu zachce. A tím pak pochopitelně Irán oslabit. To je jeho strategie. Zbraně přistanou někde v Sýrii a ta pak organizuje předávku Hizbaláhu. To je pro Irán velmi důležitá věc. Tady vidíme, jak se Íránu daří pronikat do oblasti. Usadil se s požehnáním Sýrie na arabské půdě a podporuje konzervativní stranu, která je v šíjitské libanonské společnosti velmi populární. Musíme si uvědomit, že naše země bude zničena, že náš lid bude zdecimován, pokud mezi nás budeme zasévat svár, jak se o to snaží Bush, aby ochránil své vlastní zájmy, aby dosáhl svého vlastního cíle, kterým je ubránit Izrael, tu nemoc zasazenou do našeho kraje, do srdce Palestiny. To je strategie našich nepřátel, které musíme čelit. Tím, že Damašek pomáhá libanonskému Hizbaláhu, financovanému Íránem, zabil dvě mouchy jednou ranou. Na jedné straně manipuluje libanonskou politickou scénou a na druhé zasazuje smrtelné rány Izraeli, který přímo zasahují zbraně s dlouhým dostřelem, dodávané Teheránem. Kdyby otec Bašára el-Asada viděl svého syna, jak je napojen na islámský tehránský režim, obracel by se v hrobě.
Pokud si Syřané myslí, že Hizballáh, Hamás nebo islámský džihád jsou nějaké trumfy, tak se pletou. Kdyby Damašek zvolil umírněnější cestu, stejně jako Egypt nebo Jordánsko, získal by si podporu mezinárodního společenství. Ale Sýrie si vybrala být součástí osy zla. Damašek i Teherán se rozhodli, že se podporou Hizballáhu stanou šampiony arabského světa a nahrazují tak Egypt a Saúdskou Arábii. Pro palestinské obyvatelstvo, které je stále podrobeno tvrdé izraelské nadvládě a bezmocné arabské země, je Hizballáh schopný škodit židovskému státu symbolem odplaty. Nechápu, co se to dneska děje. Proč se Izrael takhle chová? Proč se zabíjí? Proč se zajímají lidi jako rukojmí? Proč jsou odstavováni od elektřiny, od vody, ode všeho? Nerozumím tomu. Je nutné najít nějaké řešení mezi skutečnou válkou a úplným mírem. Určitě existují jiné alternativy. Musí se stát něco, co tuto zemi a sousední státy stabilizuje. Musíme uznat, že se palestinský lid nachází v hrozné situaci. Nepokoje v Gaze nebyly žádnou náhodou. Mahmúdu Abbásovi nepomůžeme vybudovat stát tak, že izraelská armáda umístí v Zajordánsku 500 kontrolních stanovišť. Ani tak, že rozšíříme osady v Jeruzalémě a kolem Jeruzaléma. Tento postup jen prohlubuje frustraci, ze které těží Syřané, Iránci, Hizballáh a Hamás. Je nutné najít vyrovnané a spravedlivé řešení tohoto konfliktu. Ponižování, které zažívají Arabové, musí skončit, ať už je země jejich původu jakákoliv. Protože pokaždé, když zapnou televizi, vidí, jak Izraelci ničí všechno v Gaze, za Jordánsku nebo Libanonu. Arabská frustrace je značná. Aby Izrael oplatil ránu Hizballáhu, ničí Libanon, aniž by se dotknul Damašku. Během války v Libanonu to byl právě Libanon, kdo nesl následky. Nikdo se ani nezmínil o Sýrii, i když právě ona logisticky za vším stála. Rozkazy určitě přicházely z Damašku. Bohužel máme ve světě jen jednu supermocnost a tato supermocnost je přinejmenším dnes vedena lidmi, kteří Střední východ neznají, nebo kteří si prostě myslí, že když jsou mocní a bohatí, tak si mohou všechno dovolit. Hra na Středním východě je od americké invaze v Iráku ještě komplikovanější. Pro Syřany je to hotové zemětřesení. Přítomnost Američanů bezvýhradných spojenců Izraele 900 kilometrů od syrsko-iráckých hranic je opravdovou noční můrou. V podstatě teď máme s Amerikou přímé hranice. Víceméně. Takže geopolitické změny v naší oblasti jsou dost radikální. Jsou těžko identifikovatelné a velmi nepředvídatelné. Americké jednotky v Iráku způsobují, že se Damašek obává nejhoršího. Šachová partie, která se hraje v Iráku, se může přesunout. Může přesáhnout až na naše území. V každém případě z toho lidé mají strach. Pád Bagdádu byl obrovský otřes. Irák je islámskou zemí. Chtěli jsme, aby vyhrál.
Opravdu jsme věřili, že Iráčané Američany porazí. Samozřejmě, že došlo k mnoha chybám. Saddam Hussein se cítil nad ostatními lidmi povýšen, choval se tak, jako by byl ten nejvyšší, jako Bůh. A jeho lid byl značně utiskován. Věřil jsem, že je úlohou lidu žádat účty po svém vůdci. A to, že jsme nebyli schopni to udělat, ukazuje naši slabost. Je na nás, abychom byli schopni naše režimy reformovat mírovými prostředky. Nucená demokratizace Středního východu, kterou začal George Bush, Damašek velmi znepokojuje. Když Spojené státy začaly válku v Iráku, teoretizující neokonzervativci tuto válku vysvětlovali tak, že je to jen první etapa, která nastolí v Iráku demokracii. Bože můj, neuvěřitelná naivita, že se stane nakažlivým příkladem a demokracie se díky tomu usadí v celé oblasti. V Sýrii, v Iránu, v Arábii. Americká teorie se neujala. Sýrie si sice libuje v americkém neúspěchu v Iráku, ale zároveň se obává napětí vzniklého na hranicích. Jsou tady, aby zůstali. Neodejdou ani zítra, ani pozítří. I když stále hovoříme o reorganizaci, blížíme se ke schématu velmi blízkému situaci, kterou Američané aplikují v Jižní Koreji nebo v Japonsku. Usídlí se na dobře chráněných základnách a delegují místní bezpečnost na irácké pořádkové síly. Nikdo tady není hloupý a všichni znají skutečné důvody americké přítomnosti. Jestli jsou tady, samozřejmě je to kvůli ropě. Nacházejí se zde třetí největší zásoby planety. Je to neocenitelná válečná kořist. Dá se jednoduše těžit, je zapotřebí jen kontrolovat přepravu pomocí ropovodů nebo bezpečnými cestami. Sýrii černé zlato, irácká ropa, kterou jí dodávali jako kontraband Saddam Hussein, ukrutně chybí. Od iráckého souseda už nedorazí nic jiného než hluk války ze země zmítané ohněm a zbrocené krví. Vypadá to, že páchání atentátů na americké vojáky nic nezabrání. Aby Sýrie spolu s Íránem nezůstaly mimo hru, neustále živí tuto gerilu, vysmívajíc se Spojeným státům. Syrská vláda by neměla podporovat terorismus, ale měla by otevřít své brány svobodě. Lidé žijící svým posláním jsou velmi složití, protože se s nimi jednoduše nedá diskutovat. Jsou úplně zablokovaní. Mají určitou vizi a věří, že jedině jejich přístup je odůvodněný a spravedlivý. A já věřím, že kdybychom měli normálnějšího amerického prezidenta, jestli to tak můžu říct, všechno by bylo mnohem jednodušší. Někdo, kdo nemluví přímo s Bohem, by byl lepší. George Bush se dovolává Boha, ale ty, co s ním nesouhlasí, označuje za teroristy Bin Ládina a Al-Kaidi. Al-Kaidu do Iráku přivedla přítomnost americké armády v této zemi. Není to naopak. Al-Kaida předtím v Iráku neoperovala. Přívrženci Bin Ládina, nebo bývalí iráčtí básisté, syrští uprchlíci, různí bojovníci překračují irácko-syrské hranice, aby si mohli vystřelit proti Spojeným státům. Samozřejmě se najdou bojovníci, kteří překročí hranice. Prezident Bashar al-Assad se tomu jednu dobu snažil zabránit. Vlastně jednal s Američany. Colin Powell navštívil Damašek. Ale kontrolovat hranici je velmi těžké. Vezměte si 5 osob, které chtějí vstoupit do Iráku. Zajdou na policejní stanici ztracenou někde v hraniční oblasti. Dají každému policejnímu strážnému $500, projdou bez problémů. Jestli je budou provázet tanky, pokud budou chtít, tak taky. Sýrie nemůže a ani nechce kontrolovat hranice. O tom, k
který režim je dobrý a který by měl být svržen, nemůže rozhodovat Západ. Západ by neměl zajišťovat naši stabilitu a diktovat nám, jak se máme chovat. Bašar el-Asad ví, že tímto politickým postojem vlastně nic neriskuje. Spojené státy nemají v plánu svrhnout jeho režim. Oni nakonec ví, že v zájmu Spojených států je Asadův alauitský režim udržet. Takže Američané nikdy nezajdou tak daleko, aby tento režim napadli či svrhli. Američané vědí, že kdyby Bašára el-Asada svrhli, znamenalo by to pro Západ obrovské riziko, protože muslimští bratři jsou v Sýrii jedinou opravdu organizovanou politickou silou. A i když by možná nepřevzali vládu v Damašku úplně, byli by určitě centrem moci. Menšinová alauitská diktatura sice vzbuzuje starosti svým způsobem vlády, ale stále je to lepší než sunnická většina velmi blízká islamistům. Tento postoj však není jednomyslný. Nevěřím, že kdyby došlo ke státnímu převratu, kdyby Západ pomohl syrské opozici, ať už zevnitř nebo zvenčí, že by to byli opravdu muslimští bratři, kdo by se dostal k moci. Vůbec si to nemyslím. Aliance muslimských bratrů, sympatizantů se stranou Bás a syrských nacionalistů ze všech vrstev společnosti by mohla dát vzniknout základům nové Sýrie, ale Západ o tom nechce ani slyšet. Vypadá to, že syrský režim, tolik kritizovaný velkými západními mocnostmi, má před sebou ještě světlé zítřky. Bašár el-Asad, na jednu stranu oslabený americkou přítomností, ale na druhou stranu posílený spojenectvím Íránu, dělá ramena a vystupuje jako poslední arabský vládce, který neustoupil Američanům. Ještě lepší je, že Damašek se prezentuje jako azylová země pro 4 miliony iráckých uprchlíků, kteří utekli před válkou. Kam chcete, abychom šli? Tady jsme byli díky Bohu dobře přijati. Dobře se o nás starali, jako o bratry. Všude byly bomby. Američané po všech stříleli. Hrozně nás bombardovali. Všechno jsem viděl, dokonce zasáhli náš dům, zbořili nám stěny. Už nic nemám. Ztratila jsem dům. Dokážete si to představit? Svůj vlastní dům. Kam máme jít? Už mám jen svého syna. Všechny zabili. Už nikdy se nechci do Iráku vrátit. Tito iráčtí uprchlíci bez příjmů se přidávají k milionům Syřanů, kteří trpí ekonomickými problémy, nezaměstnaností, atmosférou krize a permanentního nebezpečí, udržovanou už desítky let. Lidé samozřejmě sní, že budou mít více peněz. Rádi bychom žili jako obyvatelé zemí Perského zálivu. Mají více peněz, ale co se dá bohužel dělat? Trpíme více, protože jsme v první linii boje proti Izraeli. Státní rozpočet jde převážně na ministerstvo obrany. V případě izraelského útoku se musíme bránit. A k tomu je zapotřebí hodně peněz. Kolikrát na to málem zapomeneme a pak si na to vzpomeneme znova. Musíme se všichni do jednoho umět obětovat. Snažím se moc nesnít. Žít pro přítomnost.
snít o obyčejných věcech, jako malovat, zpívat, mít dítě. Nějaké větší sny? To ne. Musím být realista. Na realitu nesmím zapomenout. Otázky, které si kladu? Co s námi bude? Co se nám může stát? Přeji si, aby si všichni ti, kdo jsou za situaci na Blízkém východě zodpovědní, uvědomili, kolik lidí je tady ze všeho z okupace, už unavených. Jsme velmi vyčerpaní. Nejsme schopni vybudovat nic nového. Budoucnost, která by nezávisela na minulosti. Pokud chceme obnovovat, vytvořit něco jiného, musíme se zbavit našich přízraků. Musíme přestat být vězni minulosti. Pokud se nám to nepodaří, nebudeme moci vybudovat novou budoucnost.